Ranátovi, naši zapojení jsou i Vysirmana Kitansmanovi a Drupal Diamond 9 a Kristin Cesar. Thanks to Roman and Gita and David and Kristin. Chtěl bychom poděkovat Romanovi a Gita, Davidovi a Kristin. Thank you for your love. Děkujeme za vaši lásku. For your patience. Za vaši trpělivost. For your belief in us. Za vaši důvěru v nás. Because without this, we wouldn't make it. Protože bez toho bychom to neudělali. Roman and Gita, David and Kristin, thank you so much and love you. Romana, Gito, David a Kristin, děkujeme a milujeme vám. We are really thankful for the faith you had in us. Velmi vděčný za tu víru, kterou jste v nás měli. That you kept telling us you can do it, Boris and Jana, you can do it. Jste nám pořád říkali, můžete to zvládnout, Boris, Jano, vy to zvládnete. And it was sometimes hard to believe in it. A někdy to bylo těžké tomu věřit. And I know that maybe some of you feel that you are not good enough. Možná někteří z nás si myslíte, že nejste dostatečně dobrý. To become successful in this business. Abyste byli úspěšní v tomto biznesu. But the truth is that every one of you. Ale pravda je, že každý z vás. Has a greatness inside of you. Je ten nejlepší uvnitř vás. And that you know that you can do whatever you want. A že vy víte, že můžete zvládnout cokoliv chcete. Please believe in it. Prosím, věřte tomu. Because we had to make change from thinking to. We can do it. My jsme museli udělat změnu myšlení z toho, že to nezvládneme. We can do it. Toho, že to zvládneme. That we will do it. Toho, že to uděláme. Decision is the most important thing. Rozhodnutí je ta nejdůležitější věc. You have to decide that you will believe. Musíte se rozhodnout, že budete věřit. What all of the people, your uplines are telling you. To, co vám říkají vaše upline. That you can do it. Že to zvládnete. It's true. Je to pravda. You have to believe it. Musíte tomu věřit. Because if you decide. Protože když se rozhodnete. There is nothing else. Nic jiného nezůstává. You will do the work. Děláte tu práci. Supposed to be done. Která má být udělána. And nobody and nothing. A nikdo a nic. Can stop you. Vás nezastaví. I believe all of you. Já věřím, že každý z vás will become great and big in this business. Bude skvělý a velký v tomto biznesu. And once all this call will be diamond meeting. A jednou tohle celý bude diamantový meeting. So, go diamond!